Možná nyní pár slov k tomu, jak vlastně ten ilegální obchod funguje z praxi a vlastně jako i osvětlení, proč třeba já osobně jsem se do této problematiky dostala. Netřeba asi říkat a zdůrazňovat, že činnost těch tzv. Množitelů je bezprostředně podmíněna ekonomicky. Cílem těchto tzv. Podnikatelů je dosáhnout co nejvyššího výdělku při co nejnižších nákladech. Z tohoto důvodu jsou tedy zvířata velmi často držena bez přísunu vody, krmiva, bez patřičné veterinární péče. V praxi se velmi často, prakticky automaticky vyskytují zfalšované očkovací průkazy, předčasné odebírání štěňat od matky. Ty feny představují pouhý zdroj příjmu. Množitelé nakrývají při každém hárání a ty feny musí rodit, dokud jim to jejich fyzický stav prakticky umožní. Vzhledem tomu, že na rozdíl od chovu psů s průkazem původu zde chybí pravidla, není absolutně reflektován původ zvířat, jejich zdraví, jejich povaha, pak velmi často dochází ke křížení jedinců, kteří jsou nemocní, kteří jsou úzce příbuzní. V důsledku toho i ta štěňata bývají nemocná, mají vrozené vady. Ze strany množitelů, potažmu překupníků psů, jsou pak tyto vady velmi často zastírány buď nízkou cenou, nebo velmi často v řadě případů jsou tyto neduhy kompenzovány nebo prezentovány vůbec jako přednost. Každá ta množírna má pak vlastní síť překupníků, to jest osob, které umísťují texty s nabídkami zvířat na inzertní portály. V některých případech pochopitelně ty inzeráty jsou koncipovány tak, že již na první pohled je zřejmé, že se jedná o nějakou formu podvodné klamavé činnosti, nicméně v řadě případů se ze strany překupníků jedná o velmi sofistikovanou podvodnou činnost, kdy ten kupující ani při zachování naprosto maximální míry obezřetnosti nemůže vědět, že je klamán. Ten scénář pak bývá ve všech případech stejný. U zvířete se vyskytne vada, nějaká nemoc nebo jiný druh vady, prodávající popírá buď samotné uskutečnění prodeje, popřípadě odpovědnost za vadu, totožnost zvířete. A bohužel většina případů, jak jsem již poznamenala, ať už rovně správního trestání nebo trestního soudnictví, končívá neúspěchem v důsledku důkazní nouze. Pokud skutečně není možno hodnověrně identifikovat konkrétního psa a jeho majitele, pak nelze v praxi ani sankcionovat porušení konkrétní povinnosti. Bohužel zase ze své praxe můžu říci, že se velmi často vyskytují v praxi i kupní smlouvy s právně nepřípustnými klauzulemi, které ti kupující velmi často nevědomky podepisují a které je pak následně zkracují na jejich právech.